jakoby jednotky spojení. Nechcete mít všechny zeloty u sebe a hlavně neposlat první. Úplně nejlepší je, pokud pošlete třeba jednoho Immortala bokem, tak nějak jakoby trošičku bokem, aby do toho začaly střílet sýčtanky, ale nemohli ho ostřelovat hned marňáci. Tak pokud to uděláte, tak vlastně ty sýčtanky ze začátku začnou střílet do toho Immortala a natankuje ten Immortal hodně damage, a pak když už se dostanete těmi zeloty k těm marňákům, tak ty sýčtanky, které střílejí do těch zelotů, tak damagejou i ty marňáky zároveň a vlastně ten souboj vyhráváte. Těch stolků nemusíte mít tolik, stačí jich jenom tolik, aby snajpovali všechny ty benchy, které má ve vzduchu. A v podstatě ty Immortaly, které on měl, tak on v tom prvním puši vůbec netargetoval na sýčtanky, což byla obrovská chyba. On vlastně tak nějak strašně dlouho čekal s tím, než to začal targetovat, a když to začnete targetovat hnedka od začátku, tak tím můžete zabít třeba i všechny 3-4 sýčtanky a potom se stáhnout, což je další chyba, kterou udělal. Potom, co zabil sýčtanky, tak mohl zachránit oba Immortaly, on tohle neudělal a vlastně nechal to tam všechno umřít, a když by ty dva Immortalové se stáhly a vlastně jakoby znova by si začaly regenerovat štíty, tak by znova ten push mohl ubránit. Teďka právě jsem se to vrátil a koukáme na to, takže určitě, tady... A to můžeme podívat teda ještě jednou. Mám to, je to vlastně 11.15 zhruba. Jo, tak jasně. 11.10. Jo, tak jasně, můžeme pustit. A to je přesně ono, jak jsi říkal. Zabít ty tanky, ty fosily byly výborný a... Immortalové zabili ty tři tanky, co tam byly, ale pak se nestali, pak pálili do marňáků a tam to byla škoda ztratit takhle dvě drahé jednotky a důležité jednotky. Ty Immortalové jsou, to je ta hybná síla v tom, v té obraně. Já se to tady pouštím ještě jednou, ten jeho hlavní push, ten jakoby první, kdy odforcefieldoval všechnu armádu, nicméně všechny z těch tanky byly rozložené okamžitě, on ztratil prostě všechny zloty a jednu sentry. Za nic, v podstatě zabil tam, já nevím, 6 marňáků, nezabil žádný sýštenk, žádnou benchí. To chvilku prostě má málo stolků, má pouze 2, což je strašně málo. Tam na dvě benchí chcete mít takových 6 až 8 stolků. Prostě v těch puších, co on má, to on dělá, prýzy, tak netargetuje za prvý s Immortalama a sýštenky, což musíte udělat okamžitě. Taky se stolkrama okamžitě targetujete benchí, co můžete. A v podstatě zeloty sentry posíláte přes Ačko, tam jakoby není důležitý, po čem ty zeloty jdou, jestli jdou po sýčtancích nebo po marňácích, to je jedno, tam vlastně oni tankují damage. Ty Immortalové musí zničit sýčtanky, pak se stahujete, jakmile zničíte sýčtanky, a na dočištění používáte právě mikrostalkerů, protože jakmile tam nejsou sýčtanky, tak ty stalkerové se stávají strašně efektivní proti benchi i proti marňákům. Když už prostě máte 6-8 stalkerů třeba proti dvou benchím, tak prostě to snipnete, to už není problém. Takže tímhle bychom se asi rozloučili? Asi jo. Asi se tím dneska rozloučíme. Skoro 2 hodinky, takže mějte se hezky. Vlastně dneska, když to shrnu, tak jsme si rozebrali replaye v úzovkách slabších hráčů. Jsou to vlastně replaye těch low master, high diamond hráčů, kteří se dostali do SUBA Academy týmu, z SUBA Academy turnajů. Měli jsme tu 5 replayů. Třikrát PVT, dvakrát PVZ. A příští týden zase klasicky v neděli od 15 hodin, od 3 odpoledne. A ještě mě tak z hlavy nenapadá, co bychom mohli brát příště, ale určitě se na ničem během týdne domluvíme. Nebo napadá ti něco? Navnadil by si? Tak já jsem si říkal, že by bylo určitě zajímavý, když bychom třeba si vzali ty replaye, které jsme dostali s Predim z toho NSL, a já bych zkusil popsat svůj pohled vlastně na ty hry, jak jsem se cítil mezi těmi hrami, jak jsem přemýšlel, proč jsem vlastně šel to, co jsem šel, jak jsem upravoval ty své buildy, které jsem měl natrénované, protože to je taky jedna z důležitých věcí. Vlastně vy se snažíte hrát v těch turnajích, třeba v těch BO3 nebo BO5, to, co jste si natrénovali, ale pokud vidíte, že soupeř něco jde, tak určitě se nesnažíte tu svoji strategii úplně změnit, ale snažíte se ji třeba poupravit natolik, aby se ubránila vlastně tomu, co ten soupeř chodí. Takže tam můžu na tom krásně vysvětlit to, co jsem tak nějak cítil, to, co jsem, nad čím jsem přemýšlel a proč se mi to nakonec podařilo otočit. Takže tam bude 5 map, protože vlastně vyhrál si 3-2. A na to se hodně těším, protože jsem to vlastně neviděl live, takže na to se hodně těším a doufám, že vy taky, takže tohle všechno se samozřejmě dostane na YouTube stejně jako příští týden a příští týden už to bude devátý díl. Všechny můžete najít na YouTube,
Kromě teda toho prvního, ten se ztratil, ten už nikdy nebude, což je trošku škoda, ale nedá se nic dělat. Takže asi to zabalíme, přece jenom už je jedna ráno. A netradiční čas dneska, příští týden, jak už jsem říkal před chviličkou, zase o 3 hodin v neděli, jak už jste všichni zvyklí. Mějte se hezky, dobrou noc a čau čau. Ahoj.